Jmenuji se Miloslav Hubatka a mám tu čest být ředitelem základní školy doktora Mareše ve Znojmě. Naše škola má jedinečný program zaměřený na rozvoj talentovaných a nadaných žáků. Základní škola doktora Josefa Mareše Znojmu vstoupila letos do 6. roku své existence. V současné době je nejmladší, ale také největší školou na Znojemsku. Základní škola doktora Josefa Mareše má svoji originální a autorskou strategii, program pro rozvoj nadání a talentů. Každé dítě má určité nadání a úkolem školy je tento talent odborně odhalit, probudit a systematicky dále rozvíjet. Snažíme se to mnoha způsoby, v podstatě ten program je velmi rozvětvený, je to celá paleta systémů, které bych přirovnal k nějaké velké mozaice. Systém není aplikován na předem vybranou skupinku žáků, ale cílem je podporovat všechny žáky. Každý má po celou dobu studia rovné, ale přitom nadstandardní podmínky. Základní škola doktora Josefa Mareše a mateřská škola je škola, která byla a je průkopníkem mnoha novinek na poli moderní výuky, ať už se jedná o počítače, interaktivní tabule, nové digitální jazykové laboratoře či současný program pro talentované děti. Učitelé základní školy Jodr Mareše pracují s technologiemi běžně v hodinách. Není to jenom o interaktivních tabulích a dalších doplňcích, jako jsou hlasovací zařízení, tablety, dokumentové kamery, ale je to už o malých počítačích, o netbookích, které se dostávají do výuky. Moderní technologie pomáhají učitelům v tom, že děti většinou zaujmou více než jakákoliv jiná metoda. Hlasovacím zařízením pracujeme v této třídě už 2 roky. Je to vlastně jedna z mnoha forem zkoušení a procvičování učiva. Honzík, Alešek, Natálka, Tereska, Erika, ti dopadly úplně nejlépe. Tyto technologie jsou na světě ty nejvyspělejší a učitelé základní školy Jodr Mareše je používají velmi vytříbeným a perfektním způsobem. My chceme, aby školy byly moderní, kvalitní, měly dobré zázemí, aby v co největší míře používali audiovizuální techniku a informační technologie, což se hlavně na škole doktora Josefa Mareše velmi dobře daří. Ve škole existuje taková zvláštní atmosféra jak mezi kantory, tak mezi dětmi. Pravděpodobně je to způsobeno tím, že se v hodinách nesnažíme vést pouze hromadnou výuku, ale dělíme si děti do skupin. Kooperativní učení je vůbec to nejlepší, co dětem můžeme v současné škole poskytnout. Učí se tam různé role, učí se vést, učí se podřizovat, učí se spolu komunikovat, spolupracovat. Díky těmto aspektům pak můžeme na 1. i 2. stupni aplikovat model digitální třídy. Na 1. stupni navíc používáme i nejnovější model výuky – digitální hnízda. Jde o skupinové a projektové vyučování s důrazem na individuální zvláštnosti žáků. Cizí jazyky nejsou jen pro vybrané. S pomocí moderní materiální základny jsou přístupné všem. Od 1. třídy si děti mohou vybrat ze 2 cizích jazyků, od 6. třídy ze 3. Cizí řeč se pro ně stává od útlého věku samozřejmostí a s přehledem ji dokáží uplatnit v praxi. Výuku cizích jazyků se snažíme vést dynamicky, interaktivně, zajímavě, ale náročně, tak aby žáci získali aktivní přístup k jazykům, aby to nebyly pouze odposlouchané pasivní znalosti jazyka. Dětem se věnujeme i v jejich volném čase. V odpoledních hodinách žáci navštěvují školní klubovnu, vlastní čajovnu nebo se podílí na tvorbě školního řádu. K dispozici mají nepřebernou škálu 40 rozličných kroužků, od typických zájmových aktivit až po netradiční sporty. Pro starší žáky jsou organizovány tzv. Výběrové semináře pro žáky. Jsou to specializované odpolední tematické útvary, kam se žáci dobrovolně zapisují dle svého zájmu nebo nadání a nad rámec běžného učiva se mohou rozvíjet například v oblasti chemie a přírodních věd, cizích jazyků, ale také českého jazyka a dalších oborů.
Všechny děti na základní škole doktora Mareše objevují třetí rozměr získávání nových dovedností. Zkušení pedagogové jim věnují zvláštní péči a prohlubují tak jejich zájem o získávání nových vědomostí. Dětem se otevírají nové obzory, chtějí se dozvědět co nejvíce, učí se aktivnímu přístupu, sami si chtějí zodpovědět otázky a odhalují podstatu věci. Svým žákům pomáháme najít své nadání a talent. S ohledem na jejich nadání vytváříme možnosti s ním pracovat. Své žáky učíme, že talent se dá nalézt i na neobvyklých místech.